že musí žena si dá hřích. Žena je hřích. Lůno ženy je brána do pekla. Všechno se děje z tělesné žádostivosti, která je u nich nenasytná. Náruč ženy se rovná osidlům lovce. Žena provozuje své kejkle s ďáblem, protože ďábel se zjevuje v mužské podobě. Čarodějnice jsou osoby, které uzavírají s ďáblem řádný spolek a